Zdravím celou SL Army, máme tady další díl z naší série o extraligových týmech a dneska se podíváme na Olomouc, jdeme na to. Olomouc jako každý rok dokáže překvapovat i z pohledu kurzu a vlastně v minulé sezóně z toho byl opět se tabulky a když to vezmeme od začátku, tak Olomouc vlastně ze začátku měla obrovskou formu a držela se hodně, hodně dlouho ve vyšších patrech té tabulky. Pak ta forma sice trošku upadla, ale to se dalo očekávat. Každopádně určitě Olomouc v minulé sezóně vůbec nesklamala, naopak si myslím, že malinko překvapila, jak to bývá každý rok u Olomouce. Změny v kádru pro letošní sezónu. Tak odešel tam vlastně Tomáš Dujsík do Plzně a Honza Káňa do Vítkovic. Co si myslím, že může být docela znatelný oslabení pro Olomouc. A taky Jan Lukáš, který vlastně odešel do Finska chytat. Příchody tam jich moc nebylo, za mě docela škoda u Olomouce. Přišel tam vlastně pouze náhrada za Lukáše vlastně Jakub Sedláček ze Slovenska, jakožto brankář. A jediná tak větší posila, nebo větší posila, posila největší z těch, co byli, tak je Aaron Chmielevský, který přišel z Třince. A to je vlastně všechno, tam pak byly ještě nějaký menší přestupy z druholigových týmů, ale to už nejsou tak zvuční jména, jsou to spíš mladí hráči. Jdeme na predikce a kurzy. Letos u Olomouce nevidím úplně takový potenciál, jak bych ho viděl v minulých sezónách. Přestupy moc nevyšly, nebo spíše nějaký přestupy se ani nepovedly dotáhnout. Ale zase na druhou stranu musíme říct, že Olomouc vždycky dokáže překvapit a vůbec nemusí být výjimka ani v téhle sezóně. Takže oni s těma mladýma hráčama určitě umí pracovat. A kurzově opět patří k těm nejhorším nebo s největším kurzem. Horší na tom už je jenom Kladno, co se týče celkového vítězství v letošní sezóně. Ale zase na druhou stranu, nemyslím si, že to u Olomouce bude zas tak špatný. I když ten boj o tu baráž, můžou se tam klidně dostat, ale taky nemusí. Můžou se stále pohybovat v tom středu tabulky. Kurz tam máme 40 na titul, to je nesmysl. To asi ne, i když playoff tým to trochu je ta Olomouc. Ona vždycky preferovala tu defenzívu. A kurz do 8. místa 2-4, tam úplně hodnota není, možná na ostatních sázkovkách ten kurz bude lepší, uvidíme, co se ještě bude dovypisovávat, to si řekneme na streamu, ale za mě určitě 2-4 zatím hodnota není, uvidíme, jestli se vypíše třeba kdo lépe, jako je to ve fotbale, že se vypisuje, uvidíme, pokud tam budou nějaký takový zajímavý sázky. To by bylo všechno z tohoto videa, já se na vás budu těšit na tom streamu, nebo taky u dalších videí, příště už si probereme si první tým z té vrchní části tabulky, tím bude Kometa Brno, takže já se na vás budu těšit, pokud máte nějaký dotaz, nebo něco chcete připomenout, napište to do komentu, olajkujte video a ať se vám zelená. Mějte hezký den a čau.